Jo, jasně. No, tak taká střelí. Ale asi v tomhle chvíli není pro nás nějaké, že ty kolegy jsou dost velký. Ne, pro mě to žádný zásadní není. Není zásadní v celém projektu. Ty tam budou mít pěkný hřiště, pěkný kurt. Já se jenom mám rád. Tam si jsem zvlášť, že květí nebo je to tam světální. Já se jenom mám rád. Thank you.
Já jsem šel pozorně na služebnu.